Dobrý den. Vítáme vás u prezentace nejnovějšího výrobku firmy Texas, rotávátoru Fusion 10. Tento stroj je navržený pro mnohostranné využití. Může používat až 17 druhů různých příslušenství. Stroj je určen pro profesionální použití na zahradách, okolo domu a dalších pracech. Texas AS Odense, Dánsko, je firma s více jak 60letou tradicí výroby a distribucí zahradní techniky, farmářské a profesionální kvality ve většině evropských zemí. Takže se podíváme společně na některé funkce, které dělají tento stroj zajímavým. V první řadě je stroj nabízen jako víceúčelový, což znamená, že může využívat 17 různých druhů příslušenství pro různé druhy prací na zahradě a kolem domu. Stroj má 8 kombinací rychlostí vpřed a 1 vzad. Tímto je možno dosáhnout ideální rychlosti stroje pro jakoukoliv práci s ohledem na připojené příslušenství. Vyšší rychlost je označena písmenem H a nižší rychlost písmenem L. Se 4 druhy nastavení na rukojetí ovládání je tak možno docílit 8 různých pracovních rychlostí stroje. Písmeno R označuje chod stroje zpět. Zde vidíte tabulku všech možných kombinací pracovní rychlosti stroje s ohledem na zvolené příslušenství. Zadní konzole je univerzální pro všechny typy příslušenství. Zákazník může lehce změnit nastavení stroje z pracovního na přepravní. The rear console fits all the tools and accessories available. Furthermore, the user can easily exchange between working position and transport position. Transport position and converting to working position as tiller. The wheels can be lifted up automatically and the depth get can be set immediately. Now the machine is ready to work in the soil. Rukojeť je snadno nastavitelná do všech směrů a výšek tak, aby její nastavení vyvolalo výšce postavy a druhu práce. Je zde i možnost volby 7 pozic nastavení do strany, takže zákazník může stroj ovládat také z boční strany. That it is suitable for any type of person working with the machine. The gearbox on the Fusion. Převodovka stroje Fusion 10 je navržena pro profesionální použití, což znamená, že je kompletně uzavřená, vyrobena z tvrzené oceli a je uložena v olejové lázni. Toto řešení zaručuje dokonalé mazání všech součástek převodovky a tím i dlouhodobou životnost stroje. Fusion 10 je standardně vybaven 3 noži na každé straně s možností nastavení šíře záběru od 35 cm do 90 cm. Dále je možné dokoupit další sadu nožů k rozšíření záběru až na 120 cm. Nože je možno lehce vyměnit nebo rozšířit. The blades are dividable. It means you can easily take off the blade bolt and take off the blade. Rotávátor Texas Fusion 10 se dodává se 3 motory. Standardní verze je vybavena velmi kvalitním 4taktním benzinovým motorem Powerline s objemem 212 kubických centimetrů. Alternativou je motor Briggs & Stratton 205 kubických centimetrů a třetí možností je osazení stroje dieselovým motorem. And the availability in your local country, please contact your distributor. Thank you.